Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další analýzu společností, kterou mám ve svém portfoliu, a jsem tedy zvědavý, jak nám vyjde její tedy cena, tedy upřesnění, za jakou cenu bychom měli aktuálně koupit, aby byla naše návratnost podle tedy našeho navrženého nebo stanoveného výpočtu. Dnes se bude jednat o společnost IBM. Vím, že většina lidí nemá rádo, především z toho hlediska, že tedy už je tady opravdu dlouho a už měla být někde jinde, někde tam, kde je Apple, někde tam, kde je Microsoft a tak dále. Tyto společnosti prostě přeskočili, překonali a moc se tedy investorům společnost IBM nelíbí, ale stále si myslím, že je to velká stabilní společnost a s velice pěknou dividendou. Takže podíváme se na základní informace o této společnosti, které budeme potřebovat do našeho výpočtu. Podíváme se tedy na zisk na akcii, který, když si tedy sečteme, nám vyjde něco přes 8 tedy dolarů na akcii. Tady už je na rok 2021 a můžeme se dívat, jak vlastně analytici vidí, že bude tedy v budoucnu jim stoupat příjmy, tedy revenue, takže vidíme, je to tady spíše jenom 1%, optimističtěji možná nějakých 1,5%. Zisk na akci vypadá zajímavější, tam je to 26%, 9 a 9. Můžeme se podívat ještě na PE, tady je PE poslední 24,5, máme tady i nižší 13,2, price to book 6. Můžeme se podívat, jak vlastně tento rok se daří IBM versus S&P 500 a jaký mají vlastně margin profit. Podíváme se na základní tedy ukazatele jako PE, price to sales, price to book a tak dále. Samozřejmě podíváme se i na revenue, zadluženost společnosti, na to, jaký mají cash, cash from operation, počet vlastně akcí. Můžeme se podívat i na to, zda je dividenda pokryta z volného cash flow. Takže revenue, můžeme se podívat, je skoro 73 miliard, bylo to tedy víc, teď tedy pomalinku to klesá, tady se to udrželo plus minus stejně, teď to tedy kleslo, což je samozřejmě i pochopitelné. A když se podíváme na zisky, tak ty jsou tak nějak v úzovkách někdy nahoře, někdy dole, teď samozřejmě dole, ale zisky tady byly v posledních letech, třech letech, tedy na růstové tendenci. Tady se tedy můžeme podívat i na zisk na akci, payout ratio je tedy tady psáno přes 100%, ale my se na to můžeme potom podívat v dividendě, zda to tak opravdu je. Podíváme se na záložku overview, kde jsou tedy ukazatele PE 24, price to sales, price to book, které budeme potřebovat, a zadluženost, kde vidíme, že zadluženost je přes 100%, je to 300%, což rozhodně není ideální. Rádi bychom byli, kdyby to bylo pod 100%, ale věřím, že takováto velká společnost to zvládne, ale bylo by lepší, kdyby to bylo níž. Určitě aspoň pod 200%, to by bylo podle mě takové ideální. Tak, můžeme se podívat na záložku balance sheet, kde se podíváme na aktiva, pasiva, hlavně tedy pro náš výpočet potřebné pasiva, ale můžeme se podívat i na zadluženost této společnosti a kolik peněz mají vlastně na účtu v cashi. To jsou ty nejdůležitější věci, které budeme potřebovat pro náš výpočet. Takže v cashi mají nějakých 11 miliard. Sečteme si jejich tedy pasiva. Krátkodobá 36 milionů, dlouhodobá 51 miliard a potom capital leases 3,7 miliard. Můžeme si spočítat ještě zadluženost total liability / total equity, což je 127,1 děleno
21,5 a zjistíme tedy, že to zadlužení je ještě větší, než tam vidíme, je to 600%, což rozhodně není tedy ideální. Tady můžeme vidět počet tedy akcí, tedy je tedy plus minus stejný, možná trošičku tedy vidíme, že nějaké zpětné odkupy provádějí a poslední tedy hodnota je 893,5 milionů. Jdeme tedy na další záložku, záložku cash flow, kde se podíváme na cash from operation. Můžeme se podívat i na to, zda je tedy dividenda pokryta z volného cash flow, což je taky velmi důležité a to nám může ukázat, jaký je tedy výplatní poměr. Takže cash from operation 18,6 miliard a podíváme se na zisk na akci. Takže tady free cash flow tedy na akci je 17,4 nebo 17 dolarů. 17 dolarů a když se tedy podíváme na dividendu, tak by měla být tedy nižší a podle toho můžeme zjistit i ten výplatní poměr, takže mrkneme se na to, kolik je tedy dividenda. Dividenda je tedy o hodně tedy nižší než, takže výplatní poměr je opravdu tady nějakých 60%, což rozhodně je dobrý, kdyby to bylo pod 50, bylo by to lepší, ale i tak podle mě je to super výplatní poměr. Jdeme na další stránku, stránku Yahoo Finance, kde se tedy podíváme na to, jak to vidí analytici. Ty vidí růst dalších 5 let nějakých 5,5% a potom minus 5%, takže vlastně na nule nějaké 1% do plusu. Tady to vidí spíše na držet, tady 15 vlastně hold, spíš držet a vlastně tady to ukazuje, že jsme už trošičku víc, než to analytici tedy tu cenu vidí, 143, 144 dolarů. Tak, jdeme na stránku Makrotrend, kde se podíváme na PE ratio. Poslední těch 24, jak jsme viděli na dalších stránkách, ale můžeme použít nějaké průměrování, můžeme se podívat, jak to bylo v minulosti, nebo jak to vypadalo tady, že tady to bylo plus minus kolem těch nějakých 13 PE. Já jsem tedy dal průměr posledních 4, vyšlo mi to nějakých 20, to jsem použil. Můžete samozřejmě použít i tu poslední hodnotu 24 nebo třeba 22, ale můžete samozřejmě použít i nějaký ten průměr třeba z posledních 5 let, ale vidíte, že tady vám to taky ustřelilo, potom to kleslo, takže klidně to může být za rok, za dva, zase to PE třeba jenom kolem 13. Ale to je samozřejmě otázka. Price to sales se můžeme podívat. Můžeme se podívat i na to a ověřit si revenue. Tady se můžeme podívat na price to sales, které je tady napsáno 1,75, které tady použijeme do našeho výpočtu. Můžeme se podívat na revenue, které je tady psáno tady poslední 73,6 miliardy a vidíme, jak to tady rostlo. Tady to bylo 0,5%, tady 3%. A minulý rok 2019 na 2020 vlastně 4,5%. Ale vidíme, že tady jsou to vlastně dva v mínusu, že se snižovalo decline, že se snižovalo tedy revenue 3 a tady skoro 5%. Jdeme na stránku Finviz, kde se můžeme podívat na další důležité informace, jaká je dividenda, PE, PE do budoucna, price to sales, ověření, zisk na akcii. My jsme si ho spočítali, je přes 8. Budeme potřebovat hodnotu bety, kterou použijeme do našeho výpočtu. A jdeme tedy už na výpočet vnitřní hodnoty společnosti IBM, kde tedy zisk na akci z prvního kvartálu roku 2021 plus minulý rok 3 kvartály je dohromady 8,6. PE jsem tedy snížil na 20, teď je nějakých 24, trošku jsem to snížil, můžete dát i trochu vyšší hodnotu, je otázka, kam se to bude pohybovat, možná se dostaneme až na hodnoty kolem těch 13 nebo 14. Nejhorší scénář, dal jsem tedy, že se revenue bude zvyšovat jenom 1%, normální scénář po 2% a nejlepší scénář 2% a potom 3%. Návratnost chceme aspoň 10% za rok tedy. A vidíme, že nám tedy vyšla
cena 128, $129. Když k tomu připočítáme velice pěknou návratnost dividendy, která je teď 4,5% po odečtení daní, můžeme počítat třeba s hodnotou 4,3,5, tak i to můžeme připočíst vlastně k tomu výpočtu naší návratnosti, takže opravdu tady už je to otázka toho, jak to vnímáte, zda započítáváte tu dividendu nebo tu dividendu berete jako něco navíc, takový bonus navíc, protože teď jsme na vlastně ceně nějakých $144. Já jsem si říkal, že bych nakupoval kolem 130, to byl jen takový odhad ještě před výpočtem. I jsem to říkal v předcházejících videích, ale pokud bychom to snížili o 1%, tu návratnost, dostaneme se na 139, což je vlastně skoro ta aktuální cena, kdyby ještě teda spadla třeba o 2%, tak jsme na 141 dolarech, což je návratnost vlastně za rok 9% podle tohoto výpočtu. Pokud dáme 8, tak už jsme vlastně nad, takže ta návratnost by měla být určitě nějak, když nakoupíte teď, nějak mezi 8 až 9%, plus když tomu přidáte tu čistou 4% dividendu, tak jste na návratnosti nějakých 12%, což je podle mě samozřejmě super. Ale každého samozřejmě někdo hledá spíše ty růstové společnosti, kde chce aspoň tu návratnost minimálně 10%, někomu stačí návratnost třeba, tím myslím návratnost růstem ceny společnosti, někomu stačí třeba jenom nějaký průměr, jako má S&P, nějakých 8 až 12% nebo 8 až 10% plus navíc je tam ta dividenda. Takže každý může si samozřejmě udělat svoji vlastní nejenom úvahu, ale analýzu, jak na to samozřejmě pohlížet. Jdeme na další výpočet pomocí price to sales revenue. Zde jsem dal tedy u výpočtu zvyšování revenue o 1%, tady 2 roky o 1%, potom o 2%. Price to sales jsme zjistili, počet akcí víme, je to skoro 900 milionů, nemají miliardy, protože prováděli zpětné odkupy a jsme na ceně 143 ano, dolarů, což vlastně je taky skoro na té ceně, co aktuálně jsme, o trošičku tedy níž o 1 dolar. Vlastně, takže tady už to vypadá, že je ta společnost rozumně tedy ohodnocena. A jdeme na poslední výpočet a to je pomocí discounted cash flow, kde jsem vzal cash from operation ze stránky Seeking Alpha. Dále růst 1%, 1% discount rate podle tedy zjednodušené tabulky a hodnoty ze stránek Finvizu. Počet akcí, cash, kolik mají v cashi a jaký mají dluh. A zjistili jsme, že opravdu tím, jaké oni mají cash from operation a s tím, jak mají nízký počet akcí vlastně v oběhu, to vůbec nevypadá špatně. A vidíme, že ten výpočet bez margin of safety nám vyšel nějakých $290 dokonce. Pomocí výpočtu discounted cash flow, což je opravdu podle této metody, to vypadá, že ta společnost by byla dosti podhodnocena. Samozřejmě, když si vezmeme tu margin of safety při této variantě výpočtu, tak $234 nám vyšlo, kdyby jsme dali 30%, vyjde nám to samozřejmě ještě tedy o něco níže, aby jsme byli tedy samozřejmě na stranu bezpečnou a jsme na nějakých $190. Takže teď už je to samozřejmě na zvážení každého tedy jednotlivě, jak bude na ty výpočty nahlížet, může samozřejmě použít 10%, potom to nějak zprůměrovat a vyjde mu nákupní cena klidně $145 pomocí všech tří metody, že třeba zprůměruje a tady si dá těch 10%, to si musíte už spočítat tedy sami, jednoduše prostě průměr i tady třeba z margin of safety, zda je tady ve výpočtu třeba nějaká menší chyba a samozřejmě nevíme, jak se bude revenue, zisky na akci a tak dále pohybovat, plus nevíme, jak se bude pohybovat na tuto společnost
sentiment nebo optimismus k této společnosti vlastně od investorů nebo prostě od trhu. Já si myslím, že pomocí PE je ta cena do 130 dolarů opravdu velice atraktivní podle mě. Já budu samozřejmě sledovat, pokud nebudu mít kde investovat, budu samozřejmě hledat podle toho výpočtu společnosti, které budou nejblíže té ceně, co jsme spočítali, a nějakou si tedy samozřejmě vyberu, proto provádím ty výpočty, aby jsme věděli a abych samozřejmě věděl a našel to pěkně v tabulce, podíval se, tato se nejvíce přiblížila při nějakých korekcích a je od té mojí tedy vypočítané ceny jenom třeba o 10%, nebo tato jenom o 5%, tak zainvestuji radši do této společnosti. Ale, jak jsem ji zmínil, tak opravdu, pokud budete u dividendových společnostech chtít třeba tam započítat z části i ten dividendový výnos, samozřejmě můžete, jak jsem ji zmínil, můžete použít třeba jenom 2% čistá dividenda, chcete mít návratnost 10% dohromady, kapitálový růst i z dividendy, můžete jít na 8% návratnost růstem tedy ceny plus ty 2% dividendu a jste hnedka na 10% a můžete vlastně nakupovat a máte tam i nějaký malinkatý margin of safety, když cena je teď 144 dolarů. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole do komentářů, klidně napište i váš názor na tuto společnost, zda byste do ní investovali nebo neinvestovali. Vím, že většina investorů samozřejmě nemá rádo, protože opravdu ten růst tam není, spíše ta společnost stagnuje a z těch vrcholů vlastně, kde byla v roce 2015-2016, tak dosti teda spadla, ale tam vlastně měla tu cenu, jakou jsme viděli při tom výpočtu discounted cash flow, tam bylo nějakých 200 něco dolarů. Takže rozhodně napište, pokud jste tady nový nebo ještě nemáte odběr a sledujete můj kanál, nezapomeňte si zaškrtnout odběr, tím vás YouTube tedy upozorní, že máte nové video, když si zaškrtnete zvoneček, tak dostanete ještě další upozornění. Doufám, že se vám tedy toto video líbilo, to je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.